Pane Okamuro, jak to rozhodnutí vnímáte vy? Tak my jako SPD jsme prosazovali rovnost hlasů občanů. To znamená, z tohoto pohledu je to v pořádku. To, co nám připadá velice podivné a řekl bych až účelové, je, že ten rozsudek na základě stížnosti, která už 3 roky leží na ústavním soudu, že byl přijat skutečně těsně před klíčovými sněmovními volbami. A nepřipadá to jenom nám, připadá to takto i 4 ústavním soudcům, kteří se v tomto smyslu vyjádřili. A že zásadně ten rozsudek pomohl 3 politickým stranám, ke kterým se pan Rychetský jako předseda ústavního soudu nikdy nevyjadřoval kriticky. Zaprvé je to ODS, TOP 09 a KDU ČSL, kteří měli problém překonat tu 15% hranici, nebyli si jisti, oscilovali kolem těch 15%, takže hrozilo, že se nedostanou do sněmovny. A je to také ČSSD, které zásadně ten rozsudek pomohlo, protože teď si v klidu můžou udělat koalici třeba ze stranou zelených a nepotřebují 10% a v podstatě jim to velice pomohlo. Jenom abychom shrnuli, co říkáte. Myslíte si, že to je pochybné rozhodnutí a není to jednoznačně napravení nespravedlnosti v pravý čas? Tak ten leží to tam 3 roky a teď si veme, že ten rozsudek byl vyhlášen v okamžiku. Já jsem říkal, my jsme pro rovnost hlasů, takže ano, z tohoto pohledu to vítáme. Spravedlivé to je rozhodnutí. Ale no, já jsem hodnotil jen tu část té rovnosti hlasů, ale ono to mělo další část zrušení té klauzule a dále ještě musíme k té přepočítávací metodě a tak dále. To znamená, a problém je, že ten ústavní soud rozhodl v okamžiku, kdy už viděl preference jednotlivých subjektů pár měsíců před volbami, viděl, jaké subjekty, jaké koalice vznikly a v podstatě zasáhl tím a pomohl těm, kteří měli problém se dostat do té poslanecké sněmovny. A tady to vidím jako problém, stejně jako ale 4 ústavní soudci, kteří vlastně v tomto smyslu také... Rozebereme to spolu dál, ať vy se budete muset ve sněmovně dohodnout, pane Okamuro. Tak jako v Senátu, přijmout jasná pravidla, za nich se tedy bude už za 8 měsíců volit. Myslíte si, že se to může reálně podařit? Tak já bych tady jenom krátce opravil tady pana poslance Patrika Nachera z hnutí ANO. Asi to nemáte spočítáno. Já to mám spočítáno přesně na jednotlivé metody a zrovna SPD, protože například v roce 2017 ten náš výsledek, kdyby byla zrušena Dontova metoda, tak my a Piráti máme úplně stejně hlasů i s Dontovou stejně mandátů s Dontovou metodou i bez ní. Naopak ODSka ta by měla cca o 1 mandát už méně a ubylo by to těm silným stranám hnutí ANO a přibylo by to těm malým do 8%. To znamená, nás se zrovna netýká. Potud se vám tato změna líbí. Proto jsem chtěl říci, že já si naopak můžu tady jako jeden z mála dovolit objektivní komentář, protože ať tak nebo onak to SPD nepřináší nic, my jsme na stejných počtech při obou dvou metodách. Děkuji za komentář. Odpovězte mi prosím na otázku. Tak. Je reálné, že se dohodnete ve sněmovně a to tak, aby se to stihlo tak, do říjnových voleb? Tady je ten problém právě, protože doufám, že to ústavní soud a pan Rychetský domysleli tuto variantu. A protože v okamžiku, že my se nedohodneme se Senátem a u tohoto zákona my potřebujeme většinu i ve sněmovně, i v Senátu, neříkám ústavní většinu, ale většinu, tak je to skutečně přijde okamžik, kdy končí poslancům mandát 4letý, tím pádem sněmovna mandáty končí, bude tady v podstatě Senát a vláda, kterou nemá ani novou vládu, kdo jmenovat, teda kdo jí dá důvěru, protože to musí dát poslanecká sněmovna a dojde k neuvěřitelné krizi, která snad nemá vůbec obdoby. A teď si vemte, já ještě dodám k tomu, ta dohoda bude velice obtížná. Já jsem si nechal naši expertů analyzovat ty nejčastější volební způsoby, ty přepočítávací metody v zemích Evropy. Ty metody jsou cca 4 až 5 a to ještě při různých variantách, jak může kdo koho přeskakovat. To znamená, že bychom se rychle dohodli ve sněmovně a se senátem, který má opačné politické složení, to většinové složení než sněmovna, na nějaké konsenzuální variantě. No já to považuji za velmi obtížné a za SPD říkám, my se budeme snažit dohodnout a dohodnout na modelu, budeme konstruktivní, aby občané měli důvěru v demokracii, aby to bylo transparentní, aby občané důvěřovali politickému systému, aby volby nemohly být zpochybněny, zvláště když jsou ty události v USA a řada i českých občanů začíná pochybovat. Já bych rád tady upozornil na věci, které vůbec dneska nebyly v médiích probrány. Tady se to diskutovalo, to, co říkáte už mnohokrát dneska. Tak a teď si vemte, co když dojde k situaci, a já samozřejmě ty scénáře mám v hlavě rozehrané a už jsme diskutovali v SPD, že Senát udělá naschvál a nebude se chtít dohodnout, protože my potřebujeme Senát k tomu, aby nadpoloviční většinou také odhlasoval ten nový volební zákon. To znamená, protože budou chtít třeba podusit Andreje Babiše, my nemáme s tím nic společného, ale víme, že tam je obrovské tření mezi Senátem, který má jiné politické složení, a Andrejem Babišem. A schválně oni nepřistoupí senátoři na dohodu,
tím pádem dotlačí poslaneckou sněmovnu k tomu, že mandát poslanců bude končit, protože je čtyři roky jsou dané, to je přímo napsáno, že mandát poslanců jsou 4 roky. A tím pádem oni se nebudou chtít domluvit. A tady opět upozorňuji na to nebezpečí, které nikdo na to dneska ještě nepřemýšlel až takto hluboko. Chápu, že nad tím nebyl médií čas. Já to otvírám ty témata tady. Co se vlastně stane v takovém okamžiku? Takže Senát má dneska totálně v rukou celý vlastně i ústavní systém. Pokud by se Senát skutečně nechtěl domluvit, ano, protože dohodnout, když by se nechtěl domluvit, tak ten zákon nebude přijmutý, že jo, ten nový volební zákon. A tohle to je problém. Jinak já jsem chtěl ještě upozornit na tu věc, že tady budu reagovat na paní kolegyni Kovářovou. Já bych taky doufal v tuto dobrou vůli. Nicméně po zkušenostech, kdy jsme jako komise pro ústavu a byl tam i pan místopředseda Pikal, se snažili jednat se Senátem o zákonu o referendu. A o tom nechci mluvit, ale chci mluvit o tom, že ani na několikátou schůzku jsme nebyli ze senátorů schopni dostat většinové stanovisko senátu k zákonu referendu, kde nám tam senátoři říkali, helejte, my vlastně v senátu, my jsme jiní, my jsme takový, my nejsme tak uskupení v těch klubech, jako je to ve sněmovně, my vlastně nevíme většinové stanovisko. Tak po těchto osobních zkušenostech, já jsem tady byl jediný z vás, takže na té špatné zkušenosti se senátem v tomto smyslu. Já jsem byl senátorem, takže já to můžu porovnat, ten způsob uvažování senátorů, který je, oni jsou pod menším časovým tlakem, je tam menší. Pojďme nechat pana Pikala reagovat. Já mám celkově obavy z toho, že to nalezení toho konsenzu během několika měsíců, já to považuji za velice obtížné a mám velké obavy. Já bych tady poopravil paní poslankyni Kovářovou, protože ten rozsah ústavního soudu, vy jste to trošku zjednoušila možná svým trošku směrem, ale on nežádá nutno zachování těch volebních obvodů a kraje. Je to o té kombinaci. Je to o té kombinaci té Dontovy metody a to stávajícího, té stávající struktury krajů, kdy některé jsou menší, některé větší a je tam rozdílnost mandátů. To znamená, my na základě analýzy, tu analýzu jsem si porovnával mimochodem i s analýzou jedné z jiných parlamentních stran dneska, když jsem se s nimi potkal, tak lze mimochodem i metoda, že vznikne Česká republika jako jeden volební obvod a zároveň zachovat tu Dontovu metodu. Že ta, mimochodem na to upozorňuji, jo, i toto je z hlediska toho ústavního rozsudku jedna z možností, jak to můžeme upravit. To znamená, jeden volební obvod, jako mají na Slovensku nebo jako je u Eurovole. To je ta debata, kterou povedete ve sněmovně a možná tomu volič úplně nerozumí. Se ptám, je reálné, že se na těchto poměrně vypadá složitě vypadajících věcech domluvíte? No, já už jsem i za sebe dneska už rozjel první jednání na úrovni předsedů stran. Nebudu komentovat, s kým jsem se setkal, jak jsem jednal a už proaktivně k tomu SPD přistupujeme, protože chceme, aby ty volby proběhly demokraticky, aby jsme opravdu nesklamali jako všichni politici a my SPD na tom proaktivně pracujeme. Tedy už jednáte třeba i s Piráty, víte o tom, máte na to nějaký názor? Předsedy kterých stran? Ale o to nejde. Já bych se rád potkal s předsedy nebo se zástupci všech stran, protože znova říkám, my chceme spolupracovat a my chceme být konstruktivní. Náš zákon z pera SPD na zestátnění exekutorů už nám tam leží více než rok a lidé upadají do dluhových pastí a my si jim jako SPD snažíme dlouhodobě pomoct, ale sněmovna to neustále blokuje, vládní koalice nám blokuje ty zákony, abychom tu státem posvěcenou lichvu zrušili, jak já tomu říkám. Ale zpátky k té otázce. Ano, tak první je, abychom skutečně začali spolu jednat jak sněmovna, tak senát. Já si myslím, že by hlavně na ta jednání měli přijít poslanci jiných stran připraveni, že už jsem zaznamenal v minulosti, že ani neměli analyzováno ty jednotlivé volební metody. V tomto konkrétním případě by měly analyzovány volební metody, jako to máme připraveno v SPD. Máme tady jednotlivé varianty, jak by to komu vycházelo a to by urychlí samozřejmě to jednání. To je první věc, takže připravenost a mít k tomu pozitivní přístup. Máte 10 vteřin. Chuť nalézt ten konsenzus a musíme myslet hlavně na občana. Jako já bych chtěl požádat ostatní strany, aby na ty občany jsme mysleli, aby občan byl spokojený a aby mohl věřit tomu systému.